Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground: Americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Murrayho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Už proto by jeho kniha měla být povinnou četbou pro všechny tvůrce sociálních programů a vlastně pro politiky vůbec. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dost úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Mariho, v překladu Jany Ogrodzké a Ivo Jeznička příliš mnoho dobra. 15. část. Kapitola 17. Volba budoucnosti. V posledních dvou kapitolách jsem naznačil že možnosti pomoci, kterou chceme poskytovat, jsou omezenější, než si obvykle myslíme, a že podmínky, za níž celonárodní program pomoci přinese více užitku než škody, jsou bez ohledu na naši dobrou vůli a oproti našim předpokladům úzce ohraničené. Mohl by vzniknout dojem, že nás chci svou argumentací zbavit odpovědnosti za lidi v nouzi. Jsem však přesvědčen o opaku. Že morální imperativ udělat něco pro nápravu situace chudých lidí a zvláště chudých příslušníků menšin je dnes při nejmenším stejně silný jako v době, kdy se svého úřadu ujal Lyndon Johnson. Pomocí údajů, které jsem uváděl, jsem chtěl prokázat především to, že reformy, jejich vzešly z nové moudrosti 60. let, byly omylem z čistě pragmatického hlediska. V mém rozboru však šlo ještě o jiné téma. Totiž o to, že co jsme udělali bylo špatné nejen z morálního hlediska, bez ohledu na to, jak ušlechtilé byly naše pohnutky. Nebylo správné brát těm nejpřičinlivějším a nejzodpovědnějším chudým, ubírat jim z bezpečí, vzdělání, spravedlnosti, společenského postavení, abychom mohli posloužit těm nejméně přičinlivým a nejméně zodpovědným. Nebylo správné zavádět pravidla, díky kterým začalo být pro dospívající mladé děti racionální chovat se způsobem, který jim zničil budoucnost. Změny, které jsme provedli, nebyly toliko chybami pragmatické politiky, nebyly pouze nevýhodné, byly také nespravedlivé. Nespravedlnost této politiky se zatím ještě prohloubila tím, že elita se téměř nikdy nepodílala na úhradě ceny, již vyžadovala od chudých. Než zareagujeme novou vlnou řešení navržených z federální úrovně, bylo by dobré, kdybychom si uvědomili, že z historického hlediska mají takové chyby tendenci se postupem času napravovat sami. Lze například předpovědět, a nebude to předpověď nepatřičně odvážná, že vzdělání dětí příslušníků střední třídy se bude ve Spojených státech v příštích letech zlepšovat. Dnes panuje zjevný celonárodní konsenzus v tom smyslu, že jsme školy přetížili příliš mnoha povinnostmi v sociální oblasti a zanedbali jsme jejich základní vzdělávací funkci a že nastává čas znovu se zaměřit na studijní výkony. Kongres k tomuto celonárodnímu posunu připojí nějaké nové programy. Nejvyšší soud možná přivře oči nad některými formami meriokratické diskriminace na školách, které by v 60. letech zakázal. Takové federální aktivity však nebudou hybnou silou, půjdou spíš v závěsu za energií, která vyvěrá z představ široké veřejnosti o tom, co je třeba dělat. Skutečnou práci odvedou místní školy. Máme dost prostředků na to, abychom věc zlepšili. Zda se nový koncenzus podaří naplnit, bude záviset na tom, jaké priority si pro využití prostředků zvolíme. Dnes volíme priority, pro které jsme se mohli rozhodnout už před deseti lety, ale nezvolili jsme je, protože vítr tehdy vanul odinut. Lze se domnívat, že nápravné síly obrátí také trendy u chudých obyvatel. Dnes již je intelektuálně přijatelné, což ještě donedávna nebylo, tvrdit, že dětem podporovaným z veřejných prostředků by se měly vštěpovat hodnoty střední třídy. A když dnes někdo doporučuje, aby se chudým dětem hispánského původu již nadále neposkytovalo dvojazyčné vzdělání, už mu nehrozí, že bude hned pokládán za etnocentrického angloameričana. Svobodně jil lze mluvit také o tom, že způsob života některých rodin a to, jak zacházejí s dětmi, jsou věci oproti normám střední třídy nejen odlišné, ale také podřadné. Zkrátka a dobře, jisté zlepšení může vzejít již z té prosté skutečnosti, že dochází k další změně a ta je už v plném proudu změně v moudrosti elit. Jestliže se však chování nejchudších vrstev opírá o racionální zhodnocení pravidel hry a jestliže tato pravidla podporují dysfunkční hodnoty a způsoby chování, budoucnost nemůže vypadat růžově. Chování, které se osvědčuje, bude přetrvávat, dokud nepřestane osvědčovat. Pravidla je nutno změnit. Jak by se dala změnit? Předpokládám tři návrhy. Jeden se týká vzdělání, jeden veřejné sociální péče a jeden občanských práv. Největší teoretický význam mají návrhy pro oblast vzdělání a veřejné sociální péče. Přistoupím k ním opět pomocí myšlenkového experimentu a rozboru využijí jako pomůcku pro uvažování o politice nikoli pro politiku samotnou. Začnu ale s návrhem týkajícím se občanských práv. Je jednoduchý, jeho provedení by nic nestálo a je naléhavě potřebný. Návrh pro sociální politiku ve vztahu k rase. Skutečná reforma americké sociální politiky nepřipadá v úvahu, dokud nedáme do pořádku rasovou otázku. Chodíme kolem ní po špičkách už od roku 1964, přejeme si, aby zmizela ze světa a zároveň necháme suprosa ovládat tvorbu sociální politiky. Zdrojem našich těžkostí byl střed dvou principů, který provázel obrovská národní úzkost a nerozhodnost. Tyto dva principy jsou do té míry součástí amerického étosu, že snad nenajdeme člověka, Ať už je jeho politický postoj jakýkoli, který by byl 101 bez zbytku přijímat a druhý odmítat. Jde o princip rovného přístupu a princip spravedlivého zacházení. Princip rovného přístupu vyžaduje, abychom všichni hráli podle stejných pravidel, což by mělo vylučovat každou politiku, která někoho upřednostňuje. Spravedlivé zacházení vyžaduje – aby měl každý rozumně rovnou šanci zamířit k nejvyšším metám nebo alespoň rozumně rovnou šanci se o to pokusit. Stěží se tak najde člověk, a to i mezi nejpřísnějšími zastánci nevměšování, kterým naprosto nijak nepohne, když bude černožské dítě zbavováno naděje úplně rozvinout svůj potenciál z důvodů, které lze přímo spojovat s dědictvím bílého vykořišťování. A ať si je člověk sebe afirmativní akci, nemůže s naprostým klidem přihlížet, když je bílý uchazeč o práci odmítnut kvůli Černochovi, který má nižší kvalifikaci. Je v tom, co si fundamentálně nespravedlivého, neamerického, bez ohledu na to, jak krásný je konečný cíl. Do roku 1965 si principy rovného přístupu a spravedlivého zacházení nekonkurovaly. Nebyly zdrojem napětí. Jejich aplikace na rasovou politiku byla prostá. Učiňte národ barvoslepým. Lidé měli být posuzováni podle zásluh. Potom se však moudrost elit změnila. Černochům se mělo pomoci, aby vyrovnali svůj handicap. Sledování výsledků tohoto vývoje jsem věnoval řadu kapitol. Tyto důsledky ve vztahu k nejchudším černochům lze oprávněně schrnout následujícím příkrým soudem. Kdybychom údaje o černošské nižší třídě z let 1950 až 80 ukázali nestranému pozorovateli z jiné země a nedali mu k tomu žádné informace o soudobých změnách ve společnosti a v sociální politice, usoudil by, že v druhé polovině 60. let a v letech 70. se drasticky zvýšila rasová diskriminace chudých černochů. Nic jiného, než vlna otevřené, tvrdě nepřátelské diskriminace by slepému pozorovateli tak jednoduše nevysvětlilo, proč se věci tak zhoršily. Z praktického hlediska je takové vysvětlení správné. Chudí černoši jsou od poloviny 60. let vystavováni novým formám rasismu. Což má důsledky, které převážily zanikání forem starých. Do 60. let jsme měli podtřídu nejchudších černochů, která zůstávala na nízké úrovni, protože běloši z černochy systematicky zacházeli jinak než z bělochy. Nyní máme podtřídu nejchudších černochů, která zůstává na nízké úrovni z kategoriálně téhož důvodu protože běloši k černochům přistupují systematicky jinak než k bělochům. Problém spočívá ve změně povahy běložské blahosklonosti. Prakticky všichni běloši se tradičně chovali k prakticky všem černochům blahoskloně, na tom není nic nového. Tato blahosklonost mohla být vedena zlým úmyslem. Nabývat podoby držme negry v patřičných mezích. Mohla být také laskavá. Ve formě přílišné úzkostlivosti sníž k černochům přistupovali Běloši, kteří se pokládali za osvícené. V době hnutí za občanská práva se tyto podoby blahosklonosti staly terčem útoku natolik zničujícího, že v některých kruzích jisté projevy blahosklonosti zcela vymizely. Řada faktorů, mezi nimi i prostý fakt většího zastoupení černochů v bílém světě, profesní práce, Bělochům usnadnila možnost rozvinout vůči jejich černým kolegům vztah skutečné rovnosti a úcty. Z politického hlediska však začalo být krátce po zahájení války s chudobou jasné, že černá nižší třída bude napříště objektem nové blahosklonosti, která prostoupí každý aspekt sociální politiky. Rasa má v otázce reformy sociální politiky ústřední význam nikoli z nějakých vnitřních důvodů, ale proto, že smysl diskuze na téma, co dělat, byl převrácen implicitním pocitem bělochů, že sociální politika má pomoci především jim, černochům, a že černochům zůstáváme dlužní. Důsledkem toho bylo, že inteligence a tvůrci politiky začali ve shodě s revolucí sociální politice k chudým černochům přistupovat tak, jak by nikdy nemohli přistupovat k lidem, jich si váží. Letí míra černošské kriminality pruce nahoru. Jen se podívejte, kolik důvodů ke stížnostem na společnost má černý zločinec. Je míra porodu nemanželských dětí u černochů pětkrát vyšší než u bělochů. Nesmíme zapomínat, že černoši chápou rodinu daleko volněji než my. Mezeru zaplňují tetičky a babičky. Že míra účasti mladých černochů v pracovní síle prudce poklesla. Inu těžko vinit někoho, kdo je příliš hrdý, než aby náplní jeho práce mohlo být zametání podlahy. Jsou černí absolventi středních škol negramotní. Vzdělávací systém je necitlivý. Dosahují černí studenti v testech skóru o 100 bodů nižší než ostatní? Testy jsou předpojaté. Ztrácejí mladí černoši práci ve prospěch mladých bělochů, protože jejich maníry a jazyk jsou pro jejich eventuální zaměstnavatele nepochopitelné. Kultura Geta má právo na vlastní život. Ohromnou ironií osudu je, že blahosklonost nabila takové hloubky a všeprostupnosti, vždyť příkaz respektovat chudé, oni za to konec konců nemohou, dovedli do důsledků traktáty OEO a radikální intelektuálové. Blahosklonost je ale tím správným výrazem. Běloši začali u Černochů tolerovat a omlouvat chování, kterým by u sebe a svých dětí pohrdali. V politice se tento přístup projevil v podobě několika jasně viditelných kroků. Afirmativní akce, menšinové kvóty ve vládních kontraktech a tak dále, ale skutečným důsledkem bylo, bylo to, co jsem rozebíral v historii tohoto období. Bílá elita se neuměla vyrovnat se dvěma reakcemi na jednou. Nemohla pocitovat povinnost odčiňovat minulé nespravedlnosti vůči černochům, a zároveň Černochy obvinovat z toho, že nevyužívají nových příležitostí. Vinu musel nést systém. A každý nedostatek na straně Černochů museli Běloši buď přehlédnout, nebo zaretušovat. Ústředním tématem této knížky bylo, že to mělo katastrofální důsledky pro chudé lidi všech ras, zejména ale pro chudé Černochy. A z nich nejvíce pro chudé černochy v ryze černošských komunitách. Tedy právě pro tu skupinu obyvatelstva, která byla předmětem té největrvalejší solidárnosti. Můj návrh na řešení rasové otázky v sociální politice spočívá v tom, že je třeba do posledního zbytku zrušit veškerou legislativu a každé soudní rozhodnutí, které tím či oním způsobem vyžadují, Doporučují či přiznávají přístup diferencovaný podle rasové příslušnosti a vrátit se zpět na cestu, již jsme opustili v roce 1965. Můžeme se dohadovat o přiměřených mezích vládních intervencí ve snaze o dosažení ideálu. Při nejmenším by však mělo být možné ideál pojmenovat. Rasová příslušnost není morálně přijatelným důvodem proto, aby se s jedním člověkem zacházelo jinak než s jiným. Tečka. Návrh pro vzdělání Neexistuje nic takového jako nezasluhující si pětileté dítě. Možnost společnosti udělat v době vládních zásahů něco proto, aby vynahradila smůlu a nedostatky života nešťastného pětiletého dítěte, je poměrně omezená. Společnost mu však může nabídnout kvalitní vzdělání a dát mu tak šanci na jinou budoucnost. Cílem je systém, který by zabezpečil uspokojivější vzdělání chudých a znevýhodněných, aniž by přitom narazil na tři zákony sociálních programů. Cílem je dále vytvořit systém, který by byl podle mého názoru spravedlivý, takový, který by neobětoval zájmy jednoho studenta zájmům jiného a který by odstraňoval překážky z cesty těm, kteří nejnaléhavěji potřebují uspět a jsou ochotní kvůli tomu vyvinout největší úsilí. Zaujměme tedy ještě jedno místo byrokratů s dalekosáhlými pravomocemi a vysokými rozpočty. Jak máme situaci zlepšit? Začneme zavedením zcela bezplatného systému, který pokrývá veškeré vzdělání od předškolní výchovy až po studium na nejvyšší akademické úrovni. Beze zbytku tím odstraníme ekonomické bariéry. Když to ale uděláme, zjistíme, že takový systém se příliš neliší od toho, který zde byl v roce 1980. I tehdy bylo školství od předškolních přípravek až po střední školy bezplatné, a pro potřebné studenty, kteří chtěli pokračovat ve studiu, byla k dispozici federální stipendia a půjčky ve výši 4,4 miliardy dolarů, a navíc také rozsáhlý systém soukromých stipendií a půjček. To, že jsme systém učinili bezplatným, ještě neznamená, že se velkému množství lidí otevře nový přístup k širšímu vzdělání, a ani jsme tím neudělali nic pro kvalitu vzdělání. Provedeme tedy ještě jednu, mnohem zásadnější změnu. Už nějakou dobu si opakovaně získává oblibu představa systému poukázek na vzdělání. Ve své čisté podobě by takový systém poskytl všem rodičům dětí ve školním věku poukázku jejímž prostřednictvím by rodiče platili výuku v kterékoliv instituci, kam by jejich dítě bylo přijato. Škole by hotovost za poukázku vyplatila vláda. Takové návrhy většinou stroskotaly na obviněních, že poukázky by byly nástrojem pouze pro třídu a znevýhodněné by ponechaly na holičkách. Já tvrdím něco jiného. Poukázkový systém je jedinečnou a nejúčnější metodou, jak zlepšit vzdělání chudých a znevýhodněných, kterou máme. Poukázky se tedy stávají druhou složkou naší reformy vzdělávacího systému. U jedné velké části populace chudých a znevýhodněných bude jejich efekt okamžitý, jednoznačný a dramatický. Mám na mysli děti, které rodiče ke vzdělání aktivně vedou a dohlížejí na jeho úroveň. Takový rodiče vedli jednu z nejsmutnějších v chudých lidí, v domácím prostředí dělali vše, co mohli, jenom aby byli svědky toho, jak je jejich vliv systematicky podrýván, jakmile děti vyjdou ze dveří. Dáme-li takovým rodičům poukázky, zjistíme, že se budou chovat velmi podobně. Jak se chovají jejich bohatší kolegové, když se rozhodují, do které soukromé školy dítě dají? Budou navštěvovat školy, které připadají v úvahu, bavit se s učiteli a své děti dají do takové školy, která na studenty klade vysoké nároky a rodičům je odpovědná za výsledky. Mám za to, že když dáme těmto rodičům poukázky, dojde v rámci jedné generace k významné konvergenci skórů v testech černých a bílých studentů. Jediné, co takový rodiče potřebují, je vzdělávací systém, který by se řídil stejnými principy jako oni. Samo toto zlepšení stačí na oprávnění celého systému, neboť pokud jde o děti, jejichž rodiče svoji roli uspokojivě neplní, jsme v nestrátové situaci. Tyto děti jsou posílány do špatných škol, případně vůbec nikam, a právě tak, jako tomu bylo dříve. Oč horší to může být v rámci nového systému? Tato vada v poukázkovém systému však znamená, že zde zůstává významné množství studentů, kteří nikoli vlastní vinou a ani nadále nedostávají žádné vzdělání. S nějakými lepšími výsledky nemůžeme počítat ani tehdy, jestliže vezmeme všechny dohromady a volky nevolky je odešleme do nejbližší úředně uznané školy. Škola, která umí motivovat a učit dítě, když má oporu v rodině, nemusí nutně umět učit děti, o kterých zde mluvíme. Řada z těchto dětí je chudá nikoli pouze penězi, Mnohé byly ochuzeny také vývojově. V raném dětství se jim dostalo velmi malé verbální a pojmové stimulace, která je samozřejmou věcí tam, kde rodiče chtějí, aby jejich děti byly chytré. Některé z takových dětí přicházejí do školy již s pocitem, že jsou hloupé, a dopředu počítají s tím, že neuspějí. Na jejich rodiče se můžeme zlobit, jak chceme. Nicméně tím se úkolů navrhnout školu, která by s takovými dětmi uměla pracovat, nezbavíme. Co tedy uděláme? Nikoli, co se konkrétního pedagogického programu nebo učebních osnov týče, nejbež v obecnějších rysech? Především se rozhodneme vytvořit takový svět, který by dával smysl v kontextu společnosti, v níž chceme, aby tyto děti uspěly. Škola nebude nějakou přístavbou čtvrti. Uvnitř hranic daný školní budovou a dobou strávenou ve škole vytvoříme svět, který se může zdát stejně podivný a odtažitý jako země OZ. Nebudeme to dělat pomocí uniform, podrobných pravidel nebo podnětné četby. Takové přízdoby ponecháme na škole. Místo toho zavedeme jednu prostou, nezaměnitelnou proceduru. Každý předmět bude mít vstupní test. Vstupní test bude mít jak geometrie v desáté třídě, tak čtení v prvním ročníku. Vstupní testy do jednoduchých kurzů budou jednoduché, vstupní testy do těžkých těžké. Jejich účelem nebude identifikovat nejlepší studenty, ale zajistit, aby každý student, který se do daného kurzu dostane, Mohl poctivou prací splnit jeho požadavky a ukončit jej. Náš systém neobnáší žádné zvláštní vyučovací metody. Každému učiteli však poskytuje zcela volné pole působnosti v tom, jak zajistí ukázněné pracovní prostředí. Jedinou jeho povinností je učit ty, kdo se učit chtějí. V rámci našeho systému bude také panovat ochota do nekonečna odpouštět. Student, který třikrát za sebou propadne z algebry, se může přihlásit do té matematické třídy, do které se mu podaří udělat vstupní test. Tomu bude umožněno dokonce i poté, co bude ze tří jiných tříd vyloučen pro špatné chování. Otázkou nikdy nebude, jaký jsi byl dříve, ale jaký jsi teď. Výstupní výsledky takového systému jsou mnohostrané a komplexní. Někteří studenti začnou tím, že si vyberou nejlehčí, nejméně náročné kurzy a budou k ním přistupovat se stejně malou motivací jako jejich kolegové v rámci běžného systému. V této skupině studentů se možná najdou i tací, kteří nebudou moci nebo nebudou chtít absolvovat ani ty nejjednodušší kurzy. Spadnou na okraj jako nezdary systému. U těch, kteří kurzy, jakékoliv kurzy absolvují, Dojde k pěti věcem, z nich všechny jsou pozitivní. Za prvé, systém je konstruován tak, že už jenom dostat se do kurzu představuje malý úspěch. Prošel jsem. Za druhé, studenti přicházejí do kurzu s oprávněným důvodem myslet si, že mají na to, aby práci v něm zvládli. Prošli platným testem, který jim to říká. Za třetí, zažívají úspěch, když kurz ukončí. Za čtvrté, bezprostředně zakoušejí kauzální vztah mezi svým úspěchem v jednom kurzu a schopností dostat se do dalšího, přičemž není podstatné, představuje-li další kurz posunutí pouze o malý stupínek nahoru. Za páté, po celou dobu pravděpodobně pozorují jiné studenty, kteří nejsou v ničem jiní než oni nejsou o nic bohatší, o nic chytřejší a postupují nahoru rychleji, k čemuž využívají stejného mechanismu. Co lze říci o těch, kteří zažijí zklamání, kteří se snaží dostat do nějaké třídy a nepodaří se jim to? Někteří se stáhnou do sebe a navždy jim zůstane strach z rizika neúspěchu, což se ostatně v rámci dnešního systému stává téměř u všech. V našem systému nulového transferu je ale riziko odstupňované a funguje zvláštní druh záruky úspěchu. Ať už bude student nakonec navštěvovat jakoukoliv třídu, nejdříve se mu musí podařit se do ní dostat. Do třídy přijde s oficiálním potvrzením opírajícím se o realitu, že je schopen látku zvládnout. Budeli se poctivě snažit. S úspěchem a neúspěchem, příčinou a následkem spojené charakteristiky tohoto systému jsou nezbytné k tomu, aby se studenti naučili následujícím základním věcem. Za prvé, snaha je často korunována úspěchem. Za druhé, snaha není vždy korunována úspěchem. Za třetí, selhání v jednom případě neznamená neschopnost uspět v něčem jiném. Za čtvrté, neúspěch na jeden pokus neznamená trvalý neúspěch. A za páté, čím lepší je příprava, tím pravděpodobnější je úspěch. Žádná z těchto věcí se v rámci dnešního systému vzdělávání znevýhodněných tak dobře a tak bezprostředně neučí. Hlavním nedostatkem systému vzdělávání chudých a znevýhodněných, zejména pak chudých a znevýhodněných černochů, není to, že studentovi neposkytne smysluplné cesty k úspěchu, přestože i to je jeho součástí. Hlavním nedostatkem není fakt, že umělý úspěch, předstírané učební osnovy, předstírané hodnocení, předstíraná vysvědčení zakládá studentům na neúspěch v budoucím životě, i když také to je jeho součástí. Hlavním nedostatkem je to, že takový systém neučí znevýhodněné studenty, kteří kolem sebe vidí samá selhání, umění neuspět. Pro studenty, kteří vyrůstají v očekávání bez ohledu na to, jaké jsou jejich sny, toho, že nakonec stejně neuspějí a že to bude zaznamenáno velikým písmem, je navrhovaný systém prvním zásadním předchozím zkušenostem se vymykajícím poučením, že neúspěch může přicházet v malých stravitelných dávkách. S neúspěchem se lze vypořádat, je možno jej vstřebat, analyzovat a obrátit v přínos. Nyní hovoříme o té studentské populaci, o dětech tzv. podtřídy, jejíž příslušníci si kromě prosté ekonomické chudoby přinášejí do škol řadu dalších znevýhodnění. Netvrdím, že v našem hypotetickém systému se ze všech dětí pod třídy stanou motivovaní studenti. Spíše jenom z některých. Možná půjde pouze o malou část, možná o velkou. Na výsledném efektu se budou bez sporu podílet také vrozené schopnosti těchto dětí. Nějaký efekt to však mít bude. Některé z dětí, které jsou zavaleny největší hromadou nevýhod, budou jednat podle změny svého reálného prostředí. To bude představovat lepší situaci oproti systému, který jsme nahradili, ve kterém prakticky žádné z nich nezíská povědomí o ničem s toho, jak marné je doufat. Návrh pro veřejnou sociální péči. Začnu tvrzením, že v našich možnostech je některým lidem rychle a nesmírně prospět. Kmání je program, který by z velké části mladší generace skalních nezaměstnaných udělal řádné pracující vydělávající si na živobytí. Týž program by výrazně snížil počet mladých svobodných matek. Zvrátil by vývojovou křivku rozpadu chudých rodin. Do určité míry by u chudých rodin také zvýšil možnost posunout se po socioekonomickém žebříčku směrem nahoru. Tato zlepšení by se týkala několika milionů lidí. Na takové výsledky by snahy v podobě sociálních programů zaváděných od roku 1965 byly krátké, na základě toho, co víme, však nelze pochybovat o tom, že by je přinesl program, který navrhuji. Hovoří proto široká řada přesvědčivých dokladů z naší vlastní kultury a z celého světa. Hovoří proto výsledky experimentů i longitudiální studie, teorie i praxe. Navrhovaný program, náš poslední a nejambicióznější myšlenkový experiment, spočívá v tom, že by se celá konstrukce federální sociální péče a podpory příjmu pro osoby v produktivním věku odhodila do starého železa, a to včetně AFDC, zdravotního pojištění Medicaid, potravinových poukázek, pojištění proti nezaměstnanosti, federálně dotovaného úrazového odškodnění pracujících, dotovaného bydlení, nemocenského a invalidního pojištění a zbývajících podobných věcí. Člověku v produktivním věku by tak nezbylo žádné jiné východisko než tech práce, rodinní příslušníci, přátelé a veřejné nebo soukromé místně financované služby. Jde o aleksandrovské řešení. Rozetní uzel, protože rozvázat nejde. Takový návrh je těžké posoudit s chladnou hlavou, Ti, kterým se nelíbí platit na veřejné sociální zabezpečení, s ním budou bez rozmýšlení souhlasit. Jiní si bez děky představí fronty na chléb a hladovějící na ulicích. Pokusme se však zamyslet nad tím, jak by taková hypotetická společnost vypadala. Chápejme toto zamyšlení jako prostředek k získání svěžího pohledu na problém skutečně účinné reformy. Velké většiny obyvatelstva se náš program nijak nedotkne. Překvapivé množství příslušníků rozsáhlé americké střední a pracující třídy prožije svůj celý život bez toho, že by využili nějakých dávek sociálního zabezpečení, dokud nedostanou první šek z důchodového pojištění. Další část obyvatelstva bude sice tímto systémem formálně dotčena. Ale změna v příjmu bude natolik malá a tak sporadická, že se neodrazí na kvalitě života. Třetí skupinu představují lidé, kteří budou muset učinit nějaká nová opatření a chovat se jinak než dříve. Synové a dcery, kteří si nenajdou práci, budou i nadále muset žít se svými rodiči či jinými příbuznými, případně přáteli. Mladistvé matky se budou muset spolehnout na podporu svých rodičů nebo otce dítěte a možná budou také muset pracovat. Lidé, kteří právě nenajdou práci, budou nuceni sáhnout na své úspory nebo si půjčit od jiných, aby vydrželi, než si najdou nové zaměstnání. Všechny tyto změny budou znamenat velký zlom v očekáváních a navyklých rolích. Ruku v ruce s tímto zvratem nastanou i jiné změny v chování. Někteří rodiče odmítnou živit dospělé děti ze svých příjmů a začnou trvat na tom, aby se učili a našli si práci. Tento postoj se nejvíce rozšíří ve skupině matek samoživitelek, které budou nejvíce závislé na výdělečné schopnosti svých potomků. Rodiče bude rostoucí měrou znepokojovat možnost, že by jejich dcera přivedla do domácnosti dítě, které by muselo být vyživováno výhradně z jejich již tak nedostačujícího příjmu. U některých bude obava z takové situace natolik velká, že budou věnovat značnou část své rodičovské energie tomu, aby taková eventualita nenastala. Potenciální otcové takových dětí se ocitnou pod větším tlakem, aby tento problém buď vůbec nevznikl, nebo aby jej pomohli řešit, pakliže nastane. Dospívající, kteří nebyli připraveni zapojit se do pracovního procesu, zjistí, že konec konců připraveni pracovat jsou. Ukáže se, že bude-li alternativa dostatečně neradostná, mohou pracovat i za nízké mzdy a jsou z to se podrobit pracovní kázni. Za několik málo let mnoho z nich, ne sice všichni, ale přece mnoho z nich zjistí, že si osvojili schopnosti, které lze dobře prodat, že jsou ve správnou dobu na správném místě, anebo že se původní příležitostná pomocná práce postupně změnila v solidní zaměstnání přinášející slušnou mzdu. Část z nich, sice mnoho, ale alespoň někteří zjistí, že tento proces vede k bohatství. Snad nejspravedlivější, nejzaslouženější prospěch přinese navrhovaný program mnohem větší populaci rodin s nízkým příjmem, které byly potrestány za to, že se po celou dobu chovali správně. Do této skupiny patří mladý muž, který přijal odpovědnost za ženu a dítě, přestože je jeho přátelé, před nimi stála stejná volba, měli za zahlubáka. Matka samoživitelka, která pracovala na plný úvazek a za nepatrné množství peněz navíc přišla o právo na sociální podporu, rodiče, kteří byli svým dětem příkladem, přestože pravidla hry těmto dětem tvrdila, že jde o příklad vyšlý z módy. Pro miliony těchto lidí je okamžitým výsledkem to, že se jim už nikdy nebude nikdo vysmívat. Dlouhodobější efekt bude spočívat v tom, že znovu dosáhnou na postavení, které jim právem náleží. Nejenže budou základem, na kterém stojí společnost, tím byly vždy, jako takový základ budou také uznáváni. Na procesu, v němž si dobudou své ztracené pozice, není nic tajemného. Jde o logickou věc. Jestliže začne být závislost člověka vysoce dysfunkční, Uznání vyjádřené společenským postavením bude následovat za ekonomickou samostatností v dosti krátkém sledu. Neekonomické odměny pak budou znovu posilovat ekonomické odměny za to, že je člověk dobrý rodič a živitel. Perspektivní výhody jsou reálné a na nejvýš věrohodné. Kdyby nějaký vládní program tradičního druhu, který by raději něco udělal, než prostě ustoupil z cesty, Mohl stejně věrohodně slíbit takové výhody, jeho přijetí by bylo samozřejmostí. Kongres by byl v touze po programech, které nejsou obehranou písničkou neúspěchu, ochoten vydat miliony. Nad negativními průvodními jevy, pokud by šlo o tradičně přijatelné negativní průvodní jevy, by se máhlo rukou jako nad trivialitami ve srovnání s celkovým přínosem. Dovolím si tedy hovořit zcela jasně. Nenavrhuji, abychom zrušili podporu příjmu osob v produktivním věku v zájmu vyrovnání rozpočtu nebo potrestání těch, kdo se na sociální péči podvodně přiživují. Vyslovuji hypotézu, a na mé straně je výhoda pádných podpůrných argumentů, že život většího množství chudých lidí by se zásadním způsobem změnil k lepšímu. Ještě však zbývá se podívat na čtvrtou část populace. Na ty, kteří jsou odnětím vládních podpor ochuzeni a nejsou schopni najít si alternativní řešení. Mezi ně patří mladistvá matka, která nemá nikoho, na koho by se obrátila. Lidé nějakým způsobem neschopní nebo nešikovní, kteří se ocnou na ulici. Ti, jimž ekonomické podmínky přinesly dlouhá období, po kterých nelze najít žádnou práci, lidé s nemocemi nekrytými pojištěním. Co lze dělat v těchto situacích? Prvním východiskem pomoci je síť sociálních služeb. Po chudých komunitách jsou v naší hypotetické společnosti pořád ještě rozeseta bezplatná ambulantní oddělení nemocnic, služebny nouzové pomoci, zprostředkovatelny práce, kanceláře veřejných právních poraden. Finančně jsou závislé na místních daních nebo místní dobročinnosti a místní daňový poplatník a filantrop bedlivě sledují jejich činnost. Nyní však také získají o hodně více prostředků než dříve. Demontáž federálních služeb vlila desítky milionů dolarů do soukromé ekonomiky. Část těchto peněz bude nepochybně vydána na nový Mercedes a letní sídlo u moře. Část jich však půjde na kapitálové investice, které vytvářejí nové pracovní příležitosti. A část přiteče do zvýšených rozpočtů místních služeb pro chudé, a to buď dobrovolně, nebo v důsledku nařízení magistrátu. V řadě měst je tak působení této široké sítě agentur ve svém důsledku štědřejší a ličtější a pomoc je distribuována rozumněji a efektivněji, než to dokázaly služby subvencované federální vládou. Musíme ale předpokládat, že velký počet lidí oky této sítě propadne – co lze dělat proto, abychom při snaze o uchování výhod nulové úrovně sociálního systému zároveň reagovali na reziduální potřeby? Když se zamyslíme nad tím, jaká je povaha té skupiny obyvatelstva, která i nadále zůstává v nouzi, vyjde najevo, že u převážné většiny případů je základním problémem to, že nemají práci, což je problém přechodný. Potřebují něco, co by jim pomohlo překonat období hledání nového místa v ekonomice. Naším prvním krokem tedy bude znovu zavedení programu pojištění proti nezaměstnanosti ve více méně stejné formě, jakou mělo dřív. Je-li pojištění proti nezaměstnanosti řádně zpravováno, má smysl. Nestane-li se nic hrozného, i když bude obnoveno se všemi nedostatky dnešní praxe. Protože negativní důsledky tohoto pojištění samotného jsou relativně nevýznamné. Naším cílem není vymítit kličkování ani vytvořit teoreticky neposkraněný systém. Chceme vyhovět legitimním lidským potřebám, aniž bychom přitom nadělali více škody než užitku. Pojištění proti nezaměstnanosti je jedním z nejméně škodlivých způsobů přispívání k takovému cíli. Systém byl tedy doplněn o péči o oběti krátkodobých výkivů hospodářství. Kdo zbývá? Nyní se stupujeme k těm nejtvrdším z tvrdého jádra lidských závislých na podpoře. Nemají práci. Nebyli schopni si práci najít, nebo se o to ani nepokusili. Po delší časové období než jaké pokrývá podpora v nezaměstnanosti. Nemají rodinu, která by jim pomohla. Nemají přátele, kteří by pomohli. Z nějakého důvodu nemohou od místních služeb a soukromých dobročinných institucí dostat jinou pomoc, než talíř polévky a postel v noclehárně armády spásy. Jak velká bude tato skupina? Nikdy jsme ještě nevyzkoušeli nulový federální systém sociální péče v podmínkách národního bohatství konce 20. století, takže můžeme pouze spekulovat. Spekulovat je však dovoleno. Položme si otázku, z jakých lidí by se tato skupina obyvatel mohla skládat a jak by se jim asi vedlo? Ať už půjde o kteroukoliv z kategorii potřebných, jež lze výjmenovat, vždy nás to bude táhnout k jednomu ze dvou způsobů uvažování. Taková osoba buď patří do kategorie, která bude na prvním místě v seznamu služeb, který si loyalty pro sebe odhlasují, a stejně tak na prvním místě v seznamu soukromých služeb, nebo patří do kategorie, kde pomoc ve skutečnosti není zdaleka tak nezbytná a žádoucí. V mém návrhu se konec konců nezaručuje, že se bude pečovat o každého jednotlivce, ale že prostředky na uspokojení potřeb budou pravděpodobně dosti velké. Jejich velikost nebude dána zbožným přáním, nýbež bude vycházet z reality. Pro ilustraci pouvažujme nad situací typické matky žijící ze sociální podpory. Nikdy se nevdala, nemá žádnou kvalifikaci, má malé děti a žádný muší pravidelně nepomáhá. Klidně můžeme říci, že dnes, stejně jako v 50. letech, neexistuje nikdo, kdo by měl nejmenší sympatie bílé střední třídy, která má poskytnout většinu peněz pro námi předpokládané soukromé a místní služby. A přesto tatáž bílá střední třída nic nenamítá proti pomoci lidem, kteří si chtějí pomoci sami. Nebude žádný problém získat peníze pro zasluhující si Potřebné matky. AFDC byla jedním z nejpopulárnějších sociálních opatření nového údělu, protože byla původně zamýšlena pro vdovy s malými dětmi. Můžeme si tak představit dva dosti rozdílné scénáře. V prvním předloží žena místní nebo soukromé službě následující návrh: Pomozte mi najít práci a hlídání dětí, a já se postarám o všechno ostatní. Prakticky se staví do stejné kategorie jako vdova a manželem opuštěná žena, projevuje se jako jedna z nejzjevněji si zasluhujících chudých. Matky nacházející se v tíživých sociálních podmínkách, které se chtějí zapojit do pracovní síly, pravděpodobně najdou širokou škálu pomoci. Ve druhém scénáři žádá o přímou a časově neomezenou finanční podporu v podstatě soukromou nebo místní verzi AFDC, aby mohla zůstat s dětmi doma a nemusela do práce. V tomto druhém případě si snadno můžeme představit situace, kdy nebude sto najít místní službu nebo soukromou dobročinnost, které by jí takovou pomoc poskytly. Nyní je třeba položit si otázku – co je na tom tak špatného? Jestliže děti vždy lépe prospívají, jsou-li celodenně s matkou, a jestliže tím, že je porodila, získala matka nezadatelné právo být s dítětem, potom by se nacházela v pro ní nespravedlivé a pro děti škodlivé situaci. Ani jedno, ani druhé tvrzení však nelze obhájit. Zvláště ne v 80. letech, kdy mimo domov pracuje více matech ze všech vrstev společnosti než kdy předtím, a obzvláště ne v souvislosti s empirickými údaji o dětech vyrůstajících v dnešním blahobytném systému. Proč by měl systém tuto matku osvobozovat od tlaků, které u všech ostatních ovlivňují rozhodnutí zda pracovat? Při zkoumání těchto vyhlídek zůstaly důležité otázky nezodpovězeny. První z nich je: Proč by měly být místně spravované transfery méně ošidné než federální sociální transfery? Proč by mělo být magistrátu dovoleno uzákonit vlastní program AFDC nebo potravinových poukázek, když jejich důsledky jsou tak neodmyslitelně špatné? Část odpovědi spočívá v koncepcích svobody. Těm jsem se doposud záměrně vyhýbal, protože v tomto rozboru jde o to, jak pomoci znevýhodněným, nikoli o to, jak pomoci zvýhodněným snížit daně, které musí platit. K čemuž se argumenty ve prospěch osobní svobody vždycky jaksi stočí. Nicméně jde o věc nezanedbatelnou. Místní systémy a dokonce systémy na úrovni států Ponechávají oproti systému federálnímu všem dárcům i příjemcům mnohem více prostoru k uplatňování svobody volby ohledně podoby systému, ve kterém žijí. Zákony se snadněji tvoří a mění, a lidé, pro které jsou nepřijatelné, mají mnohem větší volnost dostat se k něčemu, co jim bude vyhovovat více. Argumentace z hlediska svobody je sice legitimní, lze se však bez ní obejít. Přednosti místních systémů můžeme rozeznat i z hlediska zákona nedokonalé selekce. Federální systém musí v rozhodování o tom, komu se dostane jakého druhu pomoci, nutně využívat velmi hrubá, nepřesná pravidla, což má své důsledky, které jsem nastínil v 16. kapitole. V případě opačného extrému, kdy soused pomáhá sousedovi, člen rodiny jinému členu rodiny, Ztrácí tento zákon téměř bez zbytku svou platnost. Tam se na základě osobní znalosti činí velmi jemné soudy o konkrétních lidech a měnících se situacích. Mezi sousedy a v malém městě mohou tyto postupy při rozhodování stále ještě využívat daleko individualizovanější informace. I systém ve velkých městech a jednotlivých státech se může vést mnohem lépe než systém celonárodní, upadající průmyslové město na severovýchodě a stejně velké skvětající město na slunečném jihu nebo jeho západě, mohou a nejspíše by také měla přijmout značně odlišná pravidla ohledně toho, co a kolik kdo dostane. Posledním a stejně pádným argumentem proto, abychom dali zelenou místním systémům, je rozmanitost. V osmdesátých letech víme o tom, co nefunguje, mnohem více, než jsme věděli před 20 lety. Pokud jde o to, co funguje, máme se z čeho učit. Jednotlivé lokality byly bohatým zdrojem experimentů. V Chicagu nám Marva Collinsová názorně ukazuje, jak může škola dostat studenty z vnitřního města na úroveň národních norem. Ve Filadelfii. Sestra Falaka Fatách předvádí, jak lze mládež bezdomova zachránit před ulicí. V rozmanitosti místní činnosti je nespočet takových příkladů, které jen čekají, až si z nich někdo vezme po naučení. Rozhodně nechejme vše růst a skvětat tam, kde se to ujalo, a jestliže federální vláda může podat pomocnou ruku a rozšiřovat zprávy o úspěších, tím lépe. Poslední nezodpovězenou otázkou v souvislosti s naším návrhem na zrušení podpory příjmu lidí v produktivním věku je, kolik lidí propadne až na dno. Ať už se pokusíme předvídat a analyzovat důsledky sebe detailněji, vždy lze vznést tuto námitku. Nemůžeme mít jistotu, že o každého bude postaráno v takové míře, v jaké bychom chtěli. To ale nic neznamená, je-li možno v námitce poukazovat na dítě žijící dnes z potravinových poukázek, které by nemělo co jíst? Je také možnost uspokojením poukázat na dítě, které by mělo zcela jinou a lepší budoucnost. Hladové děti je třeba nasytit, o tom není sporu. Stejně naléhavé je, aby děti měly možnost vyrůstat v systému zbaveném sil, které je podněcují k tomu, aby zůstaly chudé a závislé. Pokud nějaká strategie představuje věrohodný příslip, že tyto síly odstraní, stojí za to o ní uvažovat. Zvláště když tolik pokusů o pomoc chudým stroskotalo. Toto zdůvodnění je však příliš vágní. Dovolte mi vystoupit z role, do níž jsem se stylizoval, a postavit celý problém z hlediska posledního, silně emotivního, hypotetického příkladu. Předpokládejme, že byste jako rodiče věděli, že zítra se z vašeho dítěte stane sirotek. Máte na vybranou. Můžete své dítě svěřit do velmi chudé rodiny, tak chudé, že bude chodit špatně oblečeno a někdy skutečně zažije také hlad. Víte ale, že v této rodině všichni po celý život pilně pracují, že se postarají, aby vaše dítě chodilo do školy a studovalo. A že ho naučí, že primární hodnotou je nezávislost. A nebo je můžete dát do rodiny, kde rodiče nikdy nepracovali a nebudou schopni dohlédnout na vzdělání vašeho dítěte. Od jiných však mají spoustu jídla a dobré oblečení. Je-li vám stejně jasné jako mně, komu by měl člověk svěřit vlastní dítě? Čím se pak dá oprávnit podpora systému, který sice nepřímo, Nicméně nepochybně volí pro jiné děti onu druhou variantu. Odpověď, která by zněla. Ve skutečnosti chceme takový svět, kde bychom nemuseli stát před takovou volbou. Žádnou odpovědí není. O takový svět jsme se pokoušeli. Neuspěli jsme. Ze všeho co víme o tom, proč jsme neuspěli plyne, že více takových snah toto dilema neodstraní. Pokračování příště.